Ne, nech toho, prosím tě, nech toho, nebo zmeškáš. Mi to jede až po sedmí. Mně připadá, jako když se nemůžeš dočkat, až vypadnu z baráku. Čím toho máš míň na sobě, tak tím jsi hezčí. Nech toho, prosím tě, nech toho, Adi. Kabát máš, tašku máš, tak jdi. Jaro. Heli. Vy z práce a do práce pořád něco dělat, co? Kdybych já měl to štěstí a nedělal nic jiného než revize vináry na restauraci jako vy, pane Rušku, tak tomu nebudu říkat práce, ale přízeň osudu. Vy si tak můžete stěžovat. Svobodný povolání. To spíš závidím já vám. Jo, například co? Například modelky. Modelky? Každou chvíli. Jiná, pěkný, hezký, mladý. No jo, když to berete z téhle stránky, snad. Ačkoliv tahle zrovna byla na můj vkus až moc to. Děte, a to vy nemáte rád, ježiš, to já. Můžu se podívat. Když vás to baví. To jste mi zase jednu doběh. Plynojem. Vás ne, pane Dušku. Sebe. Sebe jsem doběh. Jak to? Není to tragédie? Takových nádherných ženských běhá po světě? A já vůl jsem krajinář. Je, jaká pak tragédie. Buďte rád, aspoň se vám to nevokouká. Vám se to radí, vy, Poliano. Když máte sám doma krásu, kterou ani neumíte docenit. Ale co já? Víte, co to je? Celý noci sám a sám. Je, to je milý toto. Já jsem nechtěl. Odpusťte.